Sběr a svoz bioodpadu, doplňování kontejnerů na tříděný odpad, kotlíkové dotace a desatero k správnému spalování v kotlích. To je několik témat pro našeho dnešního hosta Lucii Kovalcovou, která je vedoucí oddělení technické ochrany životního prostředí na Kopřivnické radnici. Tímto ji vítám ve studiu. Dobrý den. A možná bychom mohli asi začít novinkou, kterou radnice připravuje, a to, že od ledna bude příštího roku dojít k sídlišní zástavbě k rozšíření počtu kontejnerových stání na sběr bioodpadu. Přesně tak. Radnice se rozhodla snižovat množství směsného komunálního odpadu tím, že zavede sběr biologicky rozložitelných odpadů i ze sídlištní zástavby. Takže jsme nakoupili 50 kusů kontejnerů o objemu 770 litrů, které budou umístěny na celém území Kopřivnice. Možná bychom i mohli zmínit, v čem se lidé třeba, řekněme, nejčastěji mýlí, co do těch kontejnerů nepatří, co tam dávají. Do kontejnerů nepatří vařené jídlo nebo zbytky vařených jídel a dále sáčky, ve kterých často občané tyto odpady shromažďují. Takže to je jediný nešvar, s kterým jsme se potkali, ale jinak se naučili velmi rychle. Oni lidé v místních částech jsou na svoz bioodpadu poměrně zvyklí. Chystáte případně i pro ně nějaké novinky? Novinkou už je letos svoz celý rok, to znamená v zimních měsících provádíme svoz jednou za měsíc a od dubna do listopadu pak dvakrát za měsíc. Když jsme možná uvedli, řekněme, i ty nejčastější nešvary v rámci toho bioodpadu, tak obecně, ale když třídíme v Kopřivnici odpad, tak vlastně s čím se nejčastěji setkáváte, že lidé dávají někam, kam by neměli? Ano, setkáváme se s problémem a čím dál častějším, že lidé odpady odkládají vedle kontejnerů, protože se tam již nevlezou. Je to způsobeno i tím, že odpady, které tam chtějí do těch kontejnerů vložit, nezmenšují jejich objem. To znamená, nesešlápnou PET lahve nebo krabici, neroztrhají na menší části a položí to vedle a potom je ten odpad vlastně nevyužitelný. Možná nějakým způsobem monitorujete, kde jsou nejčastěji třeba zaplněné kontejnery a děláte i častější svozy? Ano, monitoring děláme určitě. Máme na kontejnerech na tříděný odpad čárové kódy a vlastně svozová služba nám podle těch čárových kódů doplňuje i zaplněnost těch kontejnerů. Takže děláme vlastně v průběhu celého roku monitoring a podle výsledků toho monitoringu doplňujeme vlastně kontejnery i na tříděný odpad. Kdybychom, řekněme, vzali ty celoroční výsledky sběru odpadů v Kopřivnici a porovnali, řekněme, s podobně velkými městy, tak jak je na tom Kopřivnice v porovnání s jinými městy? Vedeme si celkem dobře. Mezi městy nad 15 000 obyvatel se pohybujeme do 10. místa. Loni je to vlastně 7. místo. Nedávno jsme obdrželi i cenu za 5. příčku v hodnocení. Takže ten sběr vytřízeného odpadu u nás stále roste. Stále roste, ano. A jak je to potom ale s komunálním odpadem? No, bohužel chceme, aby nám komunální odpad, směsný komunální odpad klesal tím, že nám roste tříděný, ale zatím se nám to nedaří. Směsný komunální odpad stále se drží na stejné úrovni i přesto, že ten tříděný roste, což nám potom zvyšuje náklady samozřejmě na celý systém. A možná tedy aktuální to, že samozřejmě skládkování bude omezeno. Je to i v kompetenci vlády, vlastně, která to řeší. Takže jak možná teďka aktuálně to vypadá a co to do budoucna přinese? No, do budoucna to vypadá, že vlastně poplatek za skládkování by měl vzrůst o 1300 korun za tunu, což není malá částka. A města se na to právě musí připravit i tím, aby v podstatě občany motivovali tomu většímu třídění, aby na tu skládku ušlo co nejméně toho směsného komunálního odpadu. A pokud by se teda nám nepodařilo ho snižovat, tak to bude znamenat asi zvýšení, řekněme, poplatku za odpad. Veškerých nákladů, čili potom by byl dopad i na ten poplatek. Mm-hmm. Vy jste avizovali, že budete upravovat kontejnerová stání a doplňovat nádoby na ten tříděný odpad, tak v jaké fázi jste nyní? Jedna fáze už proběhla, už jsme doplňovali přibližně 50 kusů kontejnerů po celé Kopřivnici. Teď ještě se realizují nějaké kontejnerová stání na 5 místech, které by měly být hotovy přibližně do poloviny prosince a potom vlastně budou doplněny další kusy. Mělo by to být už jen 20 kontejnerů na tříděný odpad. Kde aktuálně možná v kterých lokalitách, která se v následujících měsících doplní a případně kdyby občané měli zájem, tak kam se mohou obrátit?
Budeme doplňovat teď konkrétně na ulici Dukalské, tam jsou dvě stanoviště, které se realizují. Je tam i ulice Francouzská, Podmoráví, je to v podstatě tak nějak dle potřeby. A jinak vlastně veškeré stanoviště, které tady máme na území Kopřivnice i místních částech, můžou občané nalézt na interaktivní mapě, která je zveřejněna na webu města. A můžou samozřejmě i třeba k vám nahlásit, že mají pocit, že jim tam chybí některý typ popelnice na některý odpad? Určitě řešíme i podněty občanů v případě, že se jim zdá, že ta naplněnost je tam opravdu velká, tak ověřujeme dle našeho systému a samozřejmě jsme ochotní přidat ten potřebný kontejner, který tam je hodně zaplňovaný. Ono v různých městech mi ještě napadá, že jsou i různé možnosti toho, co se všechno separuje. Řekněme třeba plechovky i kartony zvlášť, které u nás třeba dáváme do papíru, tak možná do výhledu do budoucna plánuje se ještě něco přidat? Máme tady tlak občanů na sběr kovů. My zatím zajišťujeme sběr kovů na sběrném dvoře na ulici Pánské. Zatím nádobový sběr nerealizujeme z důvodu velkých nákladů na rozmístění nádob, na svoz a podobně. Ale uvažujeme o variantě, kdyby jsme mohli sbírat kovy ve směsi. Tady se nabízí z plasty. Ale zatím je to ještě v řešení, takže určitě, až to bude aktuální, budeme občany informovat. Někdy jsem zaznamenal, se přiznám, diskuzi, že někdo měl pocit, že se vlastně ty popelnice dávají do jednoho auta a že se tím pádem znehodnotí, vlastně že se smísí. Je to pravda nebo ne? Není to určitě pravda. Určitě sbíráme veškeré odpady zvlášť. Vždycky i to svozové auto má na boku toho vozidla umístěnou ceduli s nápisem, jaký odpad se právě sváží. V případě, že občané vidí, že někdy tříděný odpad svážejí do směsného komunálního odpadu, je to v případě, kdy je ten odpad znečištěn jiným odpadem. To znamená buď stavebním, co se tady hodně děje, nebo nějakým jiným odpadem, který tam nepatří. Pak mi ještě napadá jedna otázka k tomu, jak je to vlastně s placením, protože dříve firmy, a pravděpodobně možná i do dneška, za to, že dostanou třízený odpad, tak i platili, tak ale ten poměr se snižuje, tak jak je to aktuálně teďka? Za vytříděné suroviny už se v tuto chvíli neplatí. Spíš vlastně my platíme za to, aby si to ta firma vzala, nebo od nás odkoupila. Takže tady tato finanční situace se trošku zhoršila oproti minulému období, ale my pořád jsme motivováni vlastně odměnami, finančními odměnami od autorizované společnosti Ekokom, která vlastně odměňuje obce za to, že jsou schopné zajistit sběrnou síť na třídění odpadu. Takže stále se to vyplatí třídit a je to pro nás výhodnější. Přesně tak. A mě napadá, když teďka máme podzim a zhoršené rozptylové podmínky, tak možná vlastně co všechno město může případně udělat pro to, aby se vylepšilo ovzduší, jestli vůbec může? Tak město má omezené možnosti, jak bránit tomu, aby to ovzduší bylo horší, ještě horší, ale nejvíc, co pro to mohou udělat občané sami, je, že budou vlastně spalovat to, co mají, tam, kde mají a správně vlastně používat to palivo, které používají. Ono několikrát v rámci Severomoravského kraje proběhlo to, že byly kotlíkové dotace. Plánuje se ještě nějaká kotlíková dotace, kterou by radnice podpořila? Už proběhly vlastně tři výzvy v rámci kotlíkových dotací. Ta třetí již je uzavřena. Město Kopřivnice podporovalo úspěšné žadatele částkou 5000 korun. Teď se proslýchá, že údajně pro tři kraje, které mají zhoršenou kvalitu ovzduší v České republice, mezi něž samozřejmě patříme, tak by měla být vyhlášena ještě jedna výzva, ale zatím žádné podrobnější informace nemáme. Určitě je dobré sledovat stránky jak Moravskoslezského kraje, tak i naše. Vy jste letos v rámci té osvěty, abyste zlepšovali to životní prostředí a zejména třeba právě to klima a rozptylové podmínky, tak realizovali projekt Topím dobře, topím rád se smoukmenem. Tak možná by mě zajímalo, jak jste tyto osvětové aktivity vyhodnotili.
Ano, probíhaly tyto osvětové aktivity, byly realizovány v rámci dotace z Moravskoslezského kraje. Měli jsme tři takové show s panem Horákem alias Smokemanem. Jedna probíhala v rámci Dne země, druhá v rámci akce Město je naše společné hřiště a ta poslední pak v rámci hasičské soutěže v místní části Lubina. Občané si myslím, to velmi hezky přijali, protože pan Horák umí velmi zábavnou formou poučit o tom, co by lidé měli dělat, když topí doma v domácnostech. Možná, kdybychom jenom chtěli zmínit Smokemanovo desatero, co bychom asi vypíchli, protože on nám to za chviličku v rámci videopříspěvku řekne sám, ale na co bychom neměli zapomínat, když chceme zlepšit ovzduší u nás v Zlepšit ovzduší. Tak určitě topit kvalitním palivem. To znamená v případě dřeva topit nejlépe vysušeným dřevem nebo takovým palivem, pro který je ten kotel určený. Samozřejmě bychom měli dbát na to, abychom měli spalinové cesty vyčištěné, nespalovat samozřejmě odpady a dodržovat ty zásady, které si určitě připomeneme. A mělo dojít i k rozšíření pravomoci, aby radnice vlastně mohly kontrolovat to, jak lidé topí, tak jak jsme na tom teďka, jaká je situace? Určitě můžeme a tomu jsme zatím ještě nepřistoupili. Naší snahou je první provést tu osvětu a snažit se, aby si lidé to uvědomili sami, aby to ovzduší měli čistší svou zásluhou. A v případě, že to nebude potom možné, že i přesto budou nějaké stížnosti, tak samozřejmě budeme muset přistoupit i tady těmto krokům. Ještě před tím videopříspěvkem možná poslední aktuální věc. V Kopřivnici teď vlastně hořela novostavba. A dá se zjistit vlastně, jak to zasáhne právě ovzduší v Kopřivnici, na jak případně dlouho, že se zhorší podmínky a když se takové situace dějí, možná tak co poradit lidem, jakých zásad by měli dbát? Tak určitě asi v té lokalitě, kde právě ten požár je, tak nevětrat asi v tu dobu, kdy právě ten požár je. Ale protože my máme monitorovací stanice nejblíže ve Studence, nejsme schopni vlastně zjistit, zda nám a nakolik to ovlivnilo to ovzduší v průběhu toho požáru, protože je to vlastně zkreslené, než ty data dojdou ze Studénky a není možné vlastně zjistit. A uvažuje se případně o rozšíření monitorovacích stanovišť? Zatím nemáme tu informaci, že bychom tady rozšiřovali další v případě, že by ta možnost byla, tak určitě se tomu bránit nebudeme. My jsme tady zmínili Smokemana, ty nejdůležitější Smokemanovy rady máme natočeny a tak je našim divákům vlastně připomene Jiří Horák z Výzkumného energetického ústavu Vysoké školy báňské v Ostravě. Mm-hmm. Tím se tady loučím s dnešním hostem Lucí Kobalcovou a přeji pohodový den. Děkuji. A jak lidé mohou správně topit, tak to nám přiblíží následující příspěvek.